Já jsem si vždycky myslel, jak se říká, brousit lajnu nebo jezdit lajnu, že jako sprintovat po lajně, po čáře, po straní. Ale v Plzni nám otevřeli jiný obzory tohoto termínu. Hmm. Ne? No jasně. Já jsem zvědavý, jestli dneska si tam užívají čáry třeba. No, jsem špekáčky samozřejmě, no, boheň, no, a takové no, věci, ne? Čarodějnice, ne? No, ale... Co dá, to by byl člověk bystroň. No, Honzo, ty jsi tam hrál? Hrál. Jo, tak... Brousil lajnu taky, ne? Já jsem taky brousil lajnu. Ty jsi taky brousil lajnu, ne? Já jsem taky brousil lajnu dost, ale my jsme si pak vystačili s pivem jako většinou. Jo, jo. No a my jsme pak slyšeli vyjádření vedení Plzně nebo vedení Viktorky, argument, že plzeňští hráči jsou velmi často testováni na doping. A tam je asi potřeba říct, že takový ten klasický dopingový test ale neodhaluje třeba kokain, ne? Nebo extázy, nebo tyhle ty... Já myslím, že ne. No. Že ne. Tam my máme odborníka, tak jak to je? Ne, no tak neodhaluje to prakticky nic, že jo, z těch zakázek. A proto když už to najednou jako vyleze, tak jako jsou všichni překvapení, ježiš, on to někdo bere, jo. A když se vrátím k tomu, že ty kontroly jsou časté, nebo někdo říká právě málo časté kontroly nebo testy na drogy, tak jaký to je teda v praxi, teď myslím, u hráčů naší ligy? Byl jsi testovaný na drogy někdy? To asi ne, já jsem byl na klasickém dopingu po utkání, ale jako za mě je teda, já jsem v český lize za poslední, nevím, léta, nevím za jak dlouho, no vlastně za tu dobu, co jsem se vrátil z Anglie. Tak mi nenabít nikdo ani čáru. Tak jako po utkáních český soutěže jsem byl, mám takový den jednou na dopingu, jinak většinou jsme to absolvovali v evropské lize a tam to bylo teda, dá se říct, zase hodně často, de facto každý utkání a tam těch testů bylo dost a byl jsem čistý teda. Zaplať pánbu, že jsi potlesk. Honzo, co ty, když to srovnáš tady a v zahraničí, byl jsi hodně, jsi hrál na Kypru v různých týmech. Já musím říct, že na Kypru tam jsem byl jakoby častým terčem tady těch útoků. Jakoby, tak... Protože já jsem měl, tohle mám prostě hroznou smůlu, jak já antidoping, tak prostě jdu. Oni vědí, že brousíš lajnu, tak asi na tom něco bude, no, ale... Říká Reza, ale... ten je ostrej, tam něco musí být. ale jsou to vlastně jenom testy, že vám vemou moč, jako nic jiného. Já si pamatuju snad jenom, když jsme jeli na Euro, tak před Eurem si myslím, že nám brali krev, ale to nechci kecat, nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že jo. Stando, Slávie, ty jsi vedoucí mužstva. Jak často to je? No v lize, jak říkal Marek, to není často. Teď jsme měli vlastně před evropskýma pohárama minulý rok, tak jsme tady měli, přišli na doping v tréninku normálně. Ale po evropské lize v pohárech jsme doping měli, tam byl, ale je pravda, že v české lize toho dopingu tolik není. Hmm. Láďo, dovedeš si představit, že třeba někdo, asi to jsou ojedinělé případy, může být stimulován tím kokainem nebo extází k lepšímu výkonu ve fotbale? Jako Maradona, že by přišel na hřiště a dal hat-trick, no asi jo. Salo před celý hřiště. Vždyť si pro něj přišli na mistrovství světa, no. Ne? Kvůli tomuhle, ne? Nebo Lavi to možná taky používá, ne? Kdo ví? Odborný pohled. Já myslím, že když se dá někdo jointa jako při fotbale, tak je to prostě špatně. To je jako ne... Ještě jedna věc. Z vaší zkušenosti, na koho se třeba nejvíc čekalo? Protože vím, že po sportovním výkonu někomu to prostě nejde odevzdat tu moč v termínu, že jo? A teď celý autobus možná čeká. Tak máte nějakou příhodu s tím, že jste čekali fakt jako extrémně dlouho na někoho někdy? Já jsem na mě. My jsme hráli vlastně s Apollonem před dva roky, to jsou tři roky, s Villarealem a já jsem tam byl snad jakoby s uklízečkama, mě to prostě nešlo, já jsem vypil asi 7 piv
A prostě jsem... Tak to nebylo špatný, ne? Nebylo, bylo to dobrý. Ale pak jsem se bál, aby to nebylo moc světlý, protože oni říkali, že když je to moc světlý, tak to je zase špatně, takže... A co říkali spoluhráči? Ty neříkali nic, tak my jsme hráli na Kypru, takže ty odjeli a já jsem pak jel s masérem. Jo, jo, tak nemuseli čekat aspoň. Já myslím, že obecně to je, jako každý s tím má problém po tom zápase, nebo většinou, když je to ten, kdo odehrál větší část zápasu, tak to většinou nejde, no. Nejde to, jo. Takže jako už nás... to nejde, Leoši, co? Hele, já si myslím, jako, že ty kluci jsou tak heclí, že bylo vlastně takhle, kdyby jim s tím třeba někdo pomáhal, jako. Jak to myslíš? Tak to bude moc světlý, kámo. Tak to bude hodně světlý. Takže ono to je takový, že čůrám a jenom oni... To je hrozný, ty si neřekl vlastně žádný sprostý slova, přitom je to věc, která se musí vystřihnout. No tak... Tak jdeme dál. Uf, teda tohle bylo téma. Že jo? Budeme točit zase radši dopoledne. Tyhle večery jsou nebezpečný.